Ahoj lidi, vítejte u dalšího pártu na hru Mafie 2. Tentokrát u šestého pártu. Toto je gameplay. Tak omlouvám se, že dlouho nebylo žádné videjko, ale já bych vám moc, já nevím, jestli byste to chtěli, ale já jsem si koupil novou hru Assassin's Creed 2. Jestli byste ji chtěli jako natočit toho Assassin's Creed 2. Já si myslím, že já vám toho Assassin's Creed 2 natočím, ale ne až dneska, ne. Se omlouvám. Tak a myslím si, že Batmana chvilku neuvidíme. Batman se na chvilku vyřadí asi ze hry. Nebo já nevím, jo, asi víte co, já nevím ještě. Ale já si myslím, že já bych udělal, že by já bych si radši připojil toho, já připojím radši toho Assassin's Creeda. Dvojku. Jo. Že bych připojil toho Assassin's Creed 2 a možná, že by to nějak dopadlo, kdybych připojil toho Assassin's Creed 2. Možná, že by to nějak dopadlo. Já nevím, napište mi, ale měli bychom rozehrané už 3 hry a já si myslím, že dneska ještě natočím toho Batmana teda. Tak já nevím. Tak já natočím toho Batmana, no. Asi do toho setkání stáli Joe a Ra's al Ghul. No, před tím velkým soubojem, nebo až skončí souboj, nevím, jak mi zbyde čas. No a potom bychom to tam tak zakončili, ale to bych zase potom těch videí musel udělat víc, no. Víte, já když jsem natáčel poprvé Batmana, tak jsem nečekal, že s tím budou takovýhle problémy. Tak, ale nebojte se, rozhodně se toho dočkáte, to se nemusíte ani trochu bát. Takže, víte co? Já bych natočil ještě dneska možná toho Assassin's Creed 2. Jo, ještě dneska natočím toho Assassin's Creed 2, já nevím. Víte co, dneska natočím Mafii 2, teď jsme na Arkham City. A přidám k tomu teda ještě to Assassin's Creed 2. No. Takhle bych to udělal. A máš to. A toto máme na normál. A máme to na normál. Ale tak se prostě vždycky počkej. Ještě. Tak už to radši navolal, prosím tě. Tím se přesměrujeme k tobě, kámo. A z toho bude velká pěka. Ale víte co, já jsem či na to všechno. Já nevím, kdy. Tak a už je to jen. Ale to to. No jo, dobrý, skale to. Tak víte co, já jsem chtěl sehnat to dlouho dobrodružství. Tady já se těším, až přijedem zase domů, to je to česká. Protože já bych to řekl. Tady se skoro nedá nic sehnat, tady já neznám někoho, kdo by mě točil dobrodružství nebo jak.
Ale myslel jsem, že by se to ještě tady dalo sehnat, ne? A řeknu vám, u nás v Čechách najdete na každém koutě. Tady mají nejlepší krám. Hair, Empire, Tempík, Nimitz, Empire. No a co z toho mám? Ani to tam nemají, no. To je velice škoda. Tak, ale my jdem. Do Freddyho baru. A ve Freddyho baru to taky zakončíme. A potom jsem se rád docela pustil. Víte co? Co jste teď? Já nevím, napište mi, já se natočím to Assassin's Creed. Nevím, můžu se rozhodnout. Já si právě jste měli většinu toho Assassin's Creed a kvalitu, když to je dobrá hra, jiné kvalitu. To podle mě dojde. Podle mě dojde. A protože dlouho nebyly videa, tak já si myslím, že zasluhuje, byste si to viděli. Takže natočím. Takže, jako omluvu, bych rád natočil Assassin's Creed 2. Tak, dobrý. Už tam konečně bude. Pardon, auto máme poškození. Teď se tady kolokradem. Tak. Nádhera. Tedy z vás asi projdu všechny moje videa. Není jich moc patřičně, jako na mojí staré stránce. To je teda kanálu. Ale bych rozhodně jedný chtěl točit vlogy. Mně stačí i takhle, že natáčím hry. Zrovna bych natočil nějaký vlog. No, ale já si myslím, že s vlogama jenom ztrácím čas. A taky mám cestu kolem světa, to už mám hodně dlouho, jo. Já nemám, já natáčím, že já nevím, co je právě na Xbox. Nevíte, asi ne, to nebude na Xbox. Ale rozhodně bych nechtěl točit nějaký vlog. A, pardon, já jsem se zapomněl přeřekl. Víte, já jsem se probudil úplně na začátku, probudil jsem se s tím pastely. Což to je. Já jsem si myslel, že jsem to nářadně uložil. Ale ne, tak co jsme to měli minule. Ale tady to nemají. Co jsme měli minule, to byla taková šedá, víte. To, no, tak si to ještě pamatuju skvěle, tak skoupíme takovou fialovou. Tak. Kde, kam jsme to zaparkovali? Kde? A! Ačko? Tak. No to. Asi jsem... Aspoň nějaké sako, že? To mě, aby nám zbylo na opravu auta. Asi jsem to měl vykrást a ukrást to sako. Nevím. Celé gala. Tak. Za chvilku už tam budem. Páni, když mě dá, já nebudu se říkat. A je zrychlovat jako Martin 09. To já úplně zbuším, já jsem jenom fanda Martin 09, jo. Vždycky, když zrychlil, tak se začal to už smát. Se mě to líbí, jak to. No, ale já jsem taky hodně velký fanda v Pitbuna. Tady točí hodně her, třeba to bude platit ti. Jeden pinto. Tak, to jsem jim vyndal, stačka. Natočil jsem dva párty a už jsem zase tam pryč. Tak, a tady si čou. Tak. Takže od sem jednou. Dobře, takže já ještě natočím toho Assassin's Creed. Tak. Pojďte pít, nemusíme to nechávat, tak? Takže máme vykrást muzeum, nějaké papíry, krz, benzínko, co už vy víte, tady to všechno, co už jsme zařídili na mém starém kanálu,
Že ano, no ale co, no, ale zase budu, ale zase na to budu natáčet dvě nové hry, které tam nebyly, ale taky přijde zase budu natáčet i hry, co byly. Ale rozhodně to, ale rozhodně tam nebude Lego Batman 2 a Tekken 6. To jakoby nás moc nebere. No, ale všeho je konec. A já nevím, to toho Batmana moc nemáme náladu. Speciálně natočím Batmana, až budu mít náladu. A místo Batmana natočím toho Assassin's Creed'a dvojku, ano. Jednu kariéru už to má, takže se nedivte. Když jsem si ji chtěla nejdřív trochu vyzkoušet, jsem docela, no my jsme ani v půlce hry, protože to je vážně dlouhá hra, která bude chvilku trvat, než dohrajeme Assassin's Creed'a, ale nechci tady jen tak mluvit. Naschledanou.